Vrátíme se několik let zpátky a o několik tisíc kilometrů na východ a budeme se mluvit o vlajkách, které se vyvěšují a používají v Gruzii a speciálně o vlajkách samosprávných měst. Kdo jste byli na kongresu našem minulém, kde Namuka Bundaze povídal o historii a o způsobu toho, jak se v Gruzii zavádějí vlajky, tak tam hovořil o tom, že mají nějaký hierarchii těch znaků a když se to hraje nějakou runama s tím, že prostě některé samosprávné města mají jako rozlišovací schopnosti ty koruny a takové věci. Jenže od té doby došlo k takovému kontroverzi v Gruzii, kde se několikrát změnil zákon o místní samosprávě, a takže to, co platilo, neplatí. A to, co platilo potom, už taky neplatí a vrátilo se to zpátky vlastně do téměř původního stavu. Ten rozvoj samosprávy v Gruzii začal teda v 90. letech, byla zavedena místní samospráva a potom, co v roce 2004 ratifikoval gruzínský parlament chartu místní samosprávy ze Štrasburku, tak se potom aktualizoval i ten jejich místní zákon, kterým se říká organický zákon, to znamená něco jako náš ústavní zákon, který musí být nějakým kódem schválen. A podle tohohle organického zákona tam vzniklo 76 samosprávných jednotek, 79 samosprávných jednotek, z toho teda 67 municipalit a 12 samosprávných měst. Ty municipality to je vlastně něco jako u nás, řekněme, okres. Je to součást několik malých měst, vesnic nebo zemědělských usedlostí, jak oni tam píšou v tomto svým povídání k tomu. A původních asi těch 5-6 měst, které tam byly, což byly teda Batumi, Rustavy, Sochumy, Boty, Kutaisi a Cinvali, se jich stalo teďka 12. Některé z nich, těch 5 tam původně samozřejmě zůstalo, než jsou tam teďka ty, které důsledku ruské okupace tam vypadlo Sochumy, že jo, a Cinvali, které jsou teďka na území, které už mají ve svých rukou Rusové. Vidíte, že v 2017 se opět došlo ke změně toho zákona, který sloučil 7 samosprávných měst s svými municipalitami, na jejich území se nacházel a zůstal teďka na území Gruzie těchto 5 samosprávných měst. Z toho Tbilisi je teda hlavní město, které se řídí plně jiným zákonem, jako rodinná správa, ale ještě ty ostatní jsou teda samosprávy. Tak. Ještě před přijetím toho prvního zákona v roku 2006 získalo své symboly přístavní město Poty, které je starobylé a už starověku osídleným místem a stalo se tak přijetím rozhodnutí z 28.10.2005. Vidíte znak, který je v červeném poli zatálková věž s cimbuřím tlumeno ranou, vytaženou padací mříží, přechytá modrým štítkem se zlatým lounem, tam to je 2krát, ale je to jednou název, jednou barva. Na štítě stříbrná přívěžová hradební koruna. Vidíte ty koruny, které oni mají, který se ještě ten vracet, tady tam má 3 koruny, je stříbrná, to je důležité, o tom se řekneme dál. Tím, že to je přístavní město, tak to je symbolizované těmi kotvami a vždycky tady mají vstup, jaký je v gruzínštině nápis, který představuje jméno města, tedy Boty. Ten moderní znak města, který tady vidíte, je založen na projektu znaku do 1858. Tohle je ten, kde to navazuje na historická knížecí Gurie a Mengerelie, které se nacházejí na západě nynější Gruzie. Zlatý rouno je známo z řeckých bájí, od království Kolchida, na břehu Černého moře a v báji o Argonautech, věž, která tam je, připomíná pevnost. Pevnost Poty postavenou na místě starověkořeckého města Fazis. Na Portulánu Pětra Veskonceho 1325 je v tom místě zapíchutá žert s praporem žlutým s modrým zaplatým křížem. Autorem této nové vlajky, která vychází z kombinací těch dvou knížectví, zlatý rouno, kříž a barvy
je Mamuka Gongadze, kterýho jste mohli teda slyšet vidět na našem kongresu minulý. V 9. ledna 2009 získalo své symboly město Rustavy. Znak města je teda červeno-bíle poucený, 3x branami prolomenou kvádrovanou hradu opačných barev a trojitým lítým kruhem opačných barev. V pravém prohu je bílý klepatý kříž, v levém tovanská koruna, červená tovanská koruna. Na štítu je stříbrná hradební koruna s 3 věžemi a pod štítem se v logoku stříbrná červeně počítá stuha s nápisem Rustavy. Symbolika je taková, že ten kříž tam symbolizuje sídlo episkopátu a koruna bývalé království, poněvadž Rustavy bylo sídelním místem tehdejšího království, které se tam nacházelo. Rustavy se nachází několik desítek kilometrů jižně od Tbilisi a sloužilo jako obrana hlavního města před nájezdy z východu a i jako brána k nim, což je symbolizováno hradbou jako obrana a branami jako vstupní místo, který tam bylo, které sloužilo toto místo pro Tbilisi. Jak se tak vidět začátku v rychlým přehledu těch státoprávních, těch zákonných změn, které tam byly, tak v Rustavě bylo v okamžiku, kdy se přijímalo to rozhodnutí roku 2009, bylo ještě s municipalitou, to znamená, že mělo pouze znak s korunou, hradní korunou a nápisem. Když se stalo samosprávným městem, tak přibyly termíny Ratolesti, tadyhle, ten nápis, tam přibyly ty hvězdičky červený, gruzínský, ze státní vlajky, takže to je rozdíl mezi městem samosprávný napravo, že jo, a municipalitou nalevo. Nyní teda platí ten znak takový do vaše Rustavy, je samosprávní město i po té změně zákona. Další město je Kutaisi, které získalo se symboly také roku 2009 a štít je sníženě zeleno-modře dělený a v horním pohoji zlaté rouno, dolní antická loď, modulí teda v zlatém provedení. Na štít je zlatá 4hvězdová hradební koruna, takže ten rozdíl proti předcházející je v tom, že má 4 věžičky a barva je zlatá. Dole zase je ta stuha a kolem toho jsou zlaté ratolesti. Zlaté rouno a i ta loď odkazuje na legendu o argonautech a Golfické království, podobně jako Upoty, až se to nachází nedaleko od sebe města. A právě protože Kutaisi bylo hlavním městem království, tak má nárok na prostě korunu, která je 4 pilíčková a zlatá, takže to se pozná, jaké status to město bylo v minulosti. Tady vidíte pro porovnání nebo prostě pro získání těch symboliky, zlaté rouno se tam projevuje, ukazuje jak na zlaté gubernie, tak městský. Znak gubernie má teda prodavskou korunu, městský znak má hradební korunu. Současným vyobrazením je ty plagátek, který je věnovaný městu a tam je ta vlajka udělaná i v podobě takovéto krouhle. A nemá to opodstatnění ani v žádném zákoně, v tom zákoně, který tady prostě je v tom rozhodnutí číslo 203, tak tam se o to nepíše, asi to nějaká domorodá iniciativa, podobně jako ten knížka městu, jo, který samozřejmě jako nepatří do těch symbolů klasický, ale je to tady nakreslený. Vlajka je teda zeleno-modře čtvrcená se žlutým klapatým křížem uprostřed a menšími klapatými křížky v každém poli. A autorem je opět Mamuka Gongadze. Další přístavní město, které tam je hlavní město Adžárie, přístav Batumi, které má se symboly také z roku 2009 a jeho znakem se stal modrý štít se 3 stříbrnými kosmými břevny. Červená stříbrně vlnitě díleným srdečním štítkem se 3 zlatými mincemi v červeném poli. Štít je ozdoben zlatou hradební korunou se 3 věžemi a podložen 2 stříženými zlatými kotvami odměnitými stříbrnou stuhou nápisem Batumi. Ty 3 zlaté mince, co tam jsou, ukazují na
na příslušnost zdejšího kraje k Byzanci, jsou to byzantské mince a symbolizuje zároveň bohatství země. Hronovka, tomníké dělení, to představuje, symbolizuje umístění města na břehu Černého moře. Vlajka je ovozená z znaků, jako řekli, 8. pruhy jsou teda drobně dělaný a je zachováno tak, jak to je. Historické znaky byly jak se gubernie s korunou, tentokrát romanovskou, ale nevím, že to musí být nějaká místní koruna a městský znak má teda hradební korunu a kotvy za sebou. Tak, poslední město, který jsem říkal, že se trošku liší od těch ostatních, je Tbilisi, je to hlavní město, má svůj vlastní zákon, podobně jako Praha a v současné době teda nemá znak a nemá ani vlajku, která by byla prošla řízením hrající komisi při prezidentu republiky a používá jako svůj emblém, který vznikl koncem 80. let 20. století a potvrzení z roku 2005 jako oficiální pečet města. Je na ní jestřáb stylizovaný do podoby písmena Tan, to je staré judijské abecedy, to tohleto chtěl, tím dováčkem. Gruzíni mají několik druhů písem, na rozdíl od nás to mají složitější, pač mají Asomtaurovi, to je to starý historický písmo, církevní, a pak jsou ještě další dvě písma a nyní se používá písmo, který se jmenuje Kerzuly, který je tam tady ten kousíček, tyhle ty znaky, které tam jsou. Takže abych pokračoval, ještě prvé písmena Tan a stylizovaných písmen Tbilisi, to je jako Tbilisi tady dole, nyní používaném teda písmu v tom Kerzuly. Symbolizuje to legendu o založení Tbilisi králem Vachtangem Gorgalsalim, který žil v letech 447 až 502 našeho letopočtu, který byl na tomto místě na lovu se střábem a při lovu jestřáb ze svou kořistí spadl do horkých kamenů a zahynul. Staré gruzínské slovo Tbili znamená teplé místo, dalo jméno současnému hlavnímu městu, na jeho území dosud tryskají horké sirné prameny. Takže to je podobně jako český by se řekl Teplice Tbilisi, že jo, a to založení téměř Karlovy Vary, že taky tam přišel král a našel tam horké prameny, které ho léčily. Nahoře po obvodu té pečeti je 7 sedmicích hvězd a je třeba podružený dubou ratolestí a symbolem vody tady úplně dole. Jestřáb je symbol vyšnosti a síly. Na dolním okraji, to jsem ještě neříkal tady, ty dva nápisy, to jsou v těch dalších písmech Asomtaurovi a Mušury. Jsou to písma, které se používají v omezeném místě do dneška, zvláště krásné literatuře nebo ve verších nebo tak, a používají to písmo Asomtaurovi jako velká písmena, protože oni nemají velký malý písmena, nemají ty písmenka pořád stejný a když chtějí napsat velký písmena, tak napíšou fakt velký, to malý, ale někdy v těch starších těch nebo v těch uměleckých těch se používá tady ta abeceda jako velká písmena. Takže proto to je takový komplikovaný a pro Evropana středoevropana to je celkem nečitelný symbol, podle toho siluetu jestřába. To vlajku byly si tvoří bílý list s modrým žlutově lemovaným vexillogickým křížem, na průsečíku ramen je bíle lemované červené čtvercové pole z modrového středního motivu, tohleto. A po stranách červeného pole a nahoře je 7 žlutých sedmicích hvězd. Poměr stran tady u toho jde vlajky 1:2, a tím po těch ostatních byl teda 2:3 jako u nás. Historické města, které se jmenoval tenkrát Tiflis v 19. století a typické guberny, zase to má romanskou korunu, městskou korunu, tam jsou ty symboly jsou tam shodné. Takže tohleto. No a teďka tu mám znak, který je prázdný, páč ještě neudělali, nevytvořili symbol pro hlavní město, a je to hlavní koruna, která má 5 věžíček a ty věžičky tam znamenají, když se podíváme na dalším obrázku, na to asi mělo být vidět. To jsou všechny 4 km, a Tbilisi tady nemá, takže vidíte 4 za ty věže znamená, že to je historické hlavní město. Tady si bylo historické hlavní město. 3 stříbrné věže, či se jedná o tu samosprávnou jednotku, municipalitu nebo samosprávné město. 3 zlaté věže, to je sídlo autonomní oblasti, pak Batum je hlavní město Adžárie. Jiné ratolesti, které jsou kolem, tak znamenají samosprávné město.
a pokud tam jsou kotvy, tak to jsou samosprávné město, které je zároveň přístavem. Takže oni ty oficiálně udělené znaky v moderní době nemají jako u nás, že máme pouze štít, že jo, s nějakými těmi figurami, ale oni to prostě používají i s hradebními kanonama, výstavama, nápisema. Takže tohle je praxe, která je na rozdíl od České republiky jinačí. Na druhou stranu vlajky jsou používané stejně jako u nás. Naopak si myslím, že se u nás, aspoň to říkám, Lukáš, se u nás inspirovali tím, jak se ty vlajky vytvářejí, že to jsou prostě opravdu vlajky. Dokonce bych si dokázal serveticky říct, že prostě jsou hezčí než naše, a když se podíváte na některé naše vlajky, to jsou prostě vývěsky s obrázkama a s malůvkama. U nich to je všechno opravdu takový jednoduchý, mixologický. Druhá věc je v tom, že u nich mají těch municipálních 60 stylů okolí, takže tam se to dá udělat celkem uhlídat, když to u nás to je v podstatě ty města daleko víc samostatný, takový mají svoje prostě, my si to děláme jak chceme, že jo. Už o tom Pavel říkal, že si vykašleme se na parlament a uděláme si co chceme. Takže tady vidíte, že ty všechny vlajky jsou teda jednotného tvaru věku třeba, jsou výrazný, barevně, dobře udělaný a je to tam tím, že ten jejich orgán, který se zabývá tvorbou schvalování vlajek, který je u nich na rozdíl od prezidenta republiky, tak má daleko větší pravomoci a daleko větší oporu v ústavě a v zákonech, pak na se v tom zákonu, který podepsal Ševardnadze v 2008 nebo kdy, takže prostě ten symbol dneska musí být konzultován a schválen po Hradeckou radou při prezidentu republiky. Tak, to je ten poslední obrázek, takže tady vidíte ty 4 současné samosprávné města vlajky a tohle je Gruzie a vlajka Tbilisi. Když jsem tam to fotil před těma 3 lety, tak prostě nefoukal, takže musíte mi vidět, jak to vypadá. To tam bylo. Tak, děkuji.